Čus lidi, takže mám tady úplně novou mapu. Třeba dáme zde YouTube, aby jsme věděli, o co jde. Dáme si normální survival. Seed si dáme. Minecraft 007. Jo, tak jenom. Jinak tam ta mapa byla pěkně na nic, tak jsem si ji prostě odstranil. Jinak hraju na tu novou verzi, že jo, jak je. Jste určitě viděli let's play, jo, jinak mám nový skin. No teď se, tak. Jasně, zase zimní biom, jasně. Nic lepšího. Jinak vidíte, bylo zrychleno kopání půlkou. A vidíte, jak je to rychlý. Teďka mi tady pěkně hučí komp, takže jdem na notebooku. Na notebooku. Vidím krávu. Vidím krávy. Nějaký zvířata prostě. Jinak tohle se mě nelíbí, jak už otáčí celou hlavu. Tohle to děláme. Tak. Pojďte sem, krávy. Pojď sem. Tak. A vy taky. To je blbý pocit. Když vyhrává ten silnější. Ha. Stěr. Masíčko. Se budu hodit. Čekaj. Ne, dám se ACčko, prozatím AC. Prozatím si dáme AC, nechci to na začátku. Jinak, tady ten crafting, nějaký dřevo ještě. Jinak, proč si dělám dřevěnou sekiru? Protože tady nechci být takovou dobu. A nechci tady prostě jako... Nechci tady okounět. Jo, jinak jsem si říkal, že nebudu sprintovat, že jo, tak to nesparouším. Tady by mohly být kameny. Nejsou... to je jedno. Najdem. Jste mrtví. Jo, jsou. A vidím tady celkem dost ovcí. Ovci jsou taky mrtví. O, kameny. Do té vody teda pro ty kameny fakt nejdu, protože si to tady radši budu kudat pod tamhle nějaká skála, tam taky nevím. Jste mrtví. Ano, tak. Vy budete utíkat rady jako? Tak to se přece nedělá. No a tohle se vůbec nedělá. Pojď sem. Tak. Jaký dřevo ještě? To vypadá zajímavě. A tamhle ten iron vypadá ještě zajímavějc. Teďka to odchodnu a spadnu, že jo? Přesně. Okay. No jo, risknem to. Hop. Kdybych hrál hardcore, tak to bych asi moc dlouho nepřežil. S tímhle mým motivem. No, ale hardcore nehrajem, že? To je důležitý vědět. Tak, mám to železo, tam bylo ještě nějaký. No jasně, spadneme ještě níž. Ale možná jsme si měli začít asi hledat už nějaký barák. Protože, za chvíli asi bude noc. Co jsem? Jedno.
Jinak určitě budu bydlet v jeskyni. Jo, budete. Fuck. Jedu. Flákám. Se tady pošpěním kablem, máte jedno. Nehodlám se tady s tím prostě, dejme tomu, zrát. Jedem. No tak. Nevím, proč jsem tak pomalej. No, konečně. Vidím ptáky. No, vidíte, že to jde. Nebo že by to nešlo. To by to muselo jít. Vždycky to jde. Třeba po dobrým, ale třeba po zlým, ale vždycky to jde prostě. Tamhle vidím ještě krávu, což znamená masakr motorovou sekirou. Což znamená masakr dřevěnou sekirou. Masakr. Prasata, masakr. Krávy, masakr. Masakr motorovou sekirkou. Pojďte. Vidíš, jak to jde. Hodža. Proč ta sekírka? To jsem nemohl umřít já? Lovce, co tady děláš? Že by si sem žbu unikla? Asi to je asi nejpravděpodobnější. Železo, to je dobře. Doufám, že něco uvidíte. Nemám že uhlí. Nemám uhlí, je to pěkně na prd. Tak bylo ještě nějaký tady máme železo. Železo bude zase naštváno. Zase v skině. Nesprintuj radiáku, ne, buď v klidu, bylo tady uhlí? Bylo tady uhlí. To je paráda, takže už byl torče. Vydržte ještě chvíli. Vydržte. Tak, už vidíte. Tak, a ještě železný tady narazíme, paráda. To budou železný nástroje. No, dost železa už, 27. Nějaký uhlí. Podrbat na nose. Ach jo, dobrý, máme dost. Ale budeme se jít podívat, jestli jede nebo noc, spíš to vidím na noc, to je jedno. To je jedno prostě, jdem prostě vpřed a uvidíme. Spíš já uvidím, vy nic neuvidíte. Protože mě zase došly ty blbý terče. Tady vezmu to uhlí. Kdybych měl nějaký třeba zlatý krumpáč, protože zlatým krumpáčem to jde rychle, ale nemám. Mám blbej kamenej. Neříkám, že kamenej stojí za nic, ale já na uhlí jsou to nuly. A hodně veliký. No a to už stačí, 22 uhlí. To dá. Není to trochu moc hluboko? Asi jo.
docela hezky oni. To jdu odsud, protože nehodlám se s nima prát ještě. Jak si nemám mečík. Tak. Zasvítím. Vezmu si tady crafting. Tak. Udělám styky a udělám meč. A hned se s nimi jdu dát do boje. To už nebude problém teďka. Jasně, jsou tam. Pojďte. Budete? Jo, budete. To jste pobudovali. Budete? Jo, ty taky budeš, jo, no, tak jsi pobudoval. Ha, už nemáš co. Chceš dát. Tak. Ty, ale hodně železa už máme, 37. Co si z toho udělám? Že bychom šli dolů? Jasně. Ty vado. Jasně. Jasně, pojď. Zase skeleton. Není tady někde spawner normálně? Jsi tady někde? Já jsem tady. Tak. A tyhle houbičky si vezmeme, to bylo určitě užitečný. A si tady takhle nazbíráme. Ještě nějaký železo. Tak. To je strašně hezká ta voda už. Hel lapis, jo? Paráda. To tady ho je. No jo, jde to, no. No tady jsme před chvílí začali. To je bombastik. Co to sakra je? Zlato, creepři. Redstone. Ale vidím si mozek. No, prosím, ne. Čeká, nebouchej. Hodnej creeper. Hodnej. O, 2 další, jo. To ne. Tak to ne. No, help me. Já teďka stopnu a povraždíme tady, jo? Tak čau. Dobrý, tak jsem je zvládnul. Tak vidíte, fakt jsem si nedal peaceful, jsem si fakt nedal. Jenom jsem si to... Aha, no vidíte. To by se teda tak rychle nestačili spavnout. Protože mě pěkně štvou tyhle blbý skeletoní. Tak zlato tady bylo. Je tady i láva, redstone. Teď vypadám na další lávu. Ano. Jo. Mám už diat, což je super. A tohle tak super už není. Tohle taky ne. Já nechci gamit, ale bych se sem asi už nevrátil.
No jo, no to špatný to není idea. Ne, tak to jsem nechtěl. No, víte ve 4. Co? 3D, jak to jde? Redstone tady máme. To bylo těsný určitě. Teďka někde tady bychom mohli chvíli zůstat, myslím. Jinak, co vám chci slavnostně slíbit? Budou projekty. Na projekty o ty se fakt nemusíte bát, těch bude hodně. Když máme takovýhle krásný přístup tedy. Ke všemu. Já se sem hodím crafting. Děláme si text. Taký uhlí tam hodíme, ať se to vypeče. Tak. Takhle. Takhle hodíme postýlku. Ještě jednu pec uděláme. Co to bylo? Za hnusný zvuk. Tohle máme, tohle máme. Tohle máme. Zkusíme. Kde bychom to mohli zkusit? Tady? Ne, tak ne. Tady ne. Ale to myslím musí být 16, což tady opravdu asi není. Ne, opravdu to tady nepůjde. Což není tak, co ne, což tak nevadí ani. No, hlavně teďka slavnostně asi vypotáme ty dia. Uděláme si ještě meč k tomu. Nebo na meč teďka prdíme. A máme 3 diamanty. Tak porozhlídneme, jestli tady nejsou ještě nějaký. Ale je tady láva. Taky není špatný. Teďka tady další dia. Jenom láva. Redstone já budu potřebovat úplně maximum. Určitě vezmeme ten redstone. Když bych si pustil stopky, abych viděl, jak dlouho nahrám. No, ono nám to ani tak nevadí, když mám ten neomezený limit, ale pro jistotu nechci takový ty dlouhý videa, který tam budu uploadovat strašně dlouho. To v žádném případě. Bych byl rady, jak pěkně nasra. A domyslete si to, co jsem chtěl říct. Každý to zvládne. Tak, no. Tady bych se s vámi už rozloučil, protože myslím, že to bude hodně nahranýho. A myslím, že jsme toho zvládli hodně moc, jako
No, už máme dia, redstone, železo, zlato, zlato mám ještě nahoře. Možná to tady mimo záběr vytěžím všechno tady ty redstone, teda železa, uhlí, že jo, přesně. Co všechno nám bude v budoucnu překážet. Je tady toho opravdu hodně. Ale tak už se s vámi asi opravdu rozloučím. Ještě vykudáme to železo. Tak. Čau, čau. Čau. Ne, to byla jen legrace, ale chtěl bych vás poprosit, abyste mi dali like, nebo ještě lépe odběr. Ale jestli chcete, abych s tím pokračoval, tak mi dejte like i odběr. Jestli nechcete, abych s tím pokračoval, pište komenty a dávejte dislike. Přijmu všechno. Hlavně když něco, že jo. Takže ještě tady zabijeme toho creepera. Podíváme se tady. A čau.